Rakousko-Uhersko na konci 19. století působí jako obrovská a téměř nezničitelná říše. Od Alp až po Balkán žijí pod jednou korunou desítky národů. Němci, Češi, Maďaři, Chorvati, Poláci, Italové i Slované. Vídeň je jedním z nejdůležitějších a nejbohatších měst Evropy. Na ulicích je slyšet několik jazyků zároveň. Monarchie působí silně, ale pod povrchem už pomalu začíná růst napětí. A právě v této době 20. dubna 1889 večer okolo 6:30 se v malém pohraničním městě Braunau am Inn narodí chlapec jménem Adolf Hitler. Město leží jen několik kilometrů od hranic s Německem a právě hranice budou později hrát v Hitlerově životě zvláštní roli. Už od mládí totiž vnímá sám sebe spíše jako Němce než Rakušana. Jeho otec Alois Hitler pracuje jako celní úředník. Je mu přes 50 let, když se Adolf narodí. Je tvrdý, autoritativní a často výbušný. Vyrůstal v chudobě a celý život se snažil vypracovat výš. Kariéra státního úředníka pro něj představuje disciplínu, pořádek a jistotu. Od svého syna očekává totéž, jenže Adolf je úplně jiný. Zatímco Alois miluje pravidla a poslušnost, jeho syn bývá zasněný, uzavřený a tvrdohlavý. Už jako malý chlapec rád kreslí domy, kostely a krajiny. Fascinují ho velké budovy a historické monumenty. Často tráví hodiny tím, že si prohlíží obrázky architektury. Mnohem silnější vztah než s otcem má ke své matce Klaře Hitlerové. Klara je tichá, laskavá a velmi starostlivá žena. Historici se většinou shodují, že právě ona představovala pro Adolfa jediný skutečný pocit bezpečí a možná právě proto bude její pozdější smrt jedním z nejdůležitějších momentů jeho života. Rodina Hitlerových se během Adolfova dětství několikrát stěhuje. Část života tráví v Pasově v Německu, později v Lambachu a nakonec v okolí města Linz. Právě Linz se stane místem, ke kterému bude mít Hitler po celý život zvláštní vztah. Později dokonce plánuje přestavět celé město do podoby monumentální metropole Třetí říše. Ale to je ještě daleko. Teď je z něj hubený školák se sklony ke snění. Ve škole bývá Adolf zpočátku poměrně dobrým žákem, situace se ale postupně mění. Čím je starší, tím více odmítá autority a disciplínu. Někteří učitelé si všímají jeho schopnosti mluvit před třídou. Jiní ho popisují jako tvrdohlavého a konfliktního. Jeho vztah s otcem se mezitím zhoršuje. Alois chce, aby syn nastoupil do státní služby. Adolf to odmítá. Touží se stát umělcem. V jejich domě často dochází k hádkám. Historici se dodnes přou o tom, jak tvrdý Alois skutečně byl. Některé výpovědi naznačují, že syna pravidelně byl. Jiné tvrdí, že vztah nebyl nikdy tak extrémní, jak bývá někdy zobrazován. Jisté ale je, že mezi nimi existoval hluboký konflikt. Otec představuje řád, syn chce uniknout. 3. ledna 1903 Alois Hitler náhle umírá. Je mu 65 let. Adolfovi je 13. A přestože jejich vztah nebyl dobrý, smrt otce zásadně změní atmosféru celé rodiny. V domě náhle chybí autorita a mladý Adolf získává větší svobodu. Začíná ještě více utíkat do světa představ, umění a historie. Fascinují ho germánské legendy, německé dějiny a opery skladatele Richarda Wagnera. Právě Wagnerovy monumentální opery v něm probouzejí představy o velikosti, osudu a národě. Motivy, které ho budou pronásledovat celý život. Na začátku 20. století se Evropa rychle mění. Průmysl roste, města se rozšiřují, politika je stále radikálnější. Nacionalismus sílí téměř všude a mladý Adolf Hitler začíná stále více obdivovat německé císařství. Rakousko-Uhersko naopak vnímá jako slabé a rozdělené mnoha národy. Už tehdy se u něj objevuje myšlenka, že všichni Němci by měli patřit do jednoho státu. Ještě nejde o nenávist, kterou bude později šířit, ale základy jeho pohledu na svět už pomalu vznikají. Ve škole se jeho výsledky zhoršují. Ne proto, že by byl hloupý, spíš proto, že odmítá dělat to, co se od něj očekává. Zajímá ho jen to, co sám považuje za důležité. Kreslení, architektura, dějiny, německá kultura. Všechno ostatní ho nudí. Postupně začíná být čím dál víc samotářský. Má jen několik blízkých přátel a často tráví čas o samotě. Už tehdy působí dojmem člověka, který se cítí odlišný od ostatních. Možná výjimečný, možná nepochopený. Nikdo v té době samozřejmě netuší, že právě tento tichý a zasněný chlapec jednou rozpoutá nejničivější válku v dějinách lidstva. Teď je rok 1903 a Adolf Hitler stále věří, že jeho budoucnost leží ve světě umění. Ne v politice, ne ve válce a už vůbec ne v diktatuře. Po smrti otce se život rodiny Hitlerových výrazně změní. V domě už není muž, kterého se Adolf bál, ale zároveň zmizí člověk, který držel rodinu pohromadě pevnou disciplínou. Klára Hitlerová se teď snaží svého syna chránit ještě více než dřív a Adolf Hitler začíná pomalu žít ve vlastním světě. Světě snů, představ a velkých ambicí.
Na začátku 20. století je Linz klidným rakouským městem na břehu Dunaje. Pro většinu lidí jde jen o běžné provinční město monarchie. Pro mladého Hitlera se stává místem, kde vznikají jeho první velké sny. Ve škole už dávno nepatří mezi vzorné studenty. Některé předměty úplně ignoruje. Často se hádá s učiteli a odmítá autoritu. Přesto existuje jedna oblast, ve které se cítí jistě. Kreslení. Především architektura. Dokáže dlouhé hodiny sedět nad obrázky budov, mostů a monumentálních staveb. Fascinují ho operní domy, historické památky a velká města. Když prochází ulicemi Lince, často si představuje, jak by město jednou přestavěl. Už tehdy má sklony ke grandiózním představám. Kolem roku 1905 definitivně opouští školu. Bez maturity. Je mu 16 let. Většina mladých mužů v jeho věku si hledá práci nebo pokračuje ve studiu. Adolf Hitler ale tráví většinu času čtením, kreslením a sněním o budoucnosti. A právě tehdy vzniká jeden z největších konfliktů jeho života. Realita proti představám. Ve skutečnosti je Adolf jen mladík bez vzdělání a bez jasné budoucnosti. Ve své hlavě ale začíná věřit, že je předurčen k něčemu většímu. Někteří historici upozorňují, že už v této době měl sklony vytvářet si vlastní idealizovaný obraz sebe sama. Často mluvil o velkých plánech, přestože pro ně zatím neměl téměř žádný základ. Jeho jediným skutečným cílem se stává umění, především malování a architektura. Velkou roli v jeho životě hraje hudba německého skladatele Richarda Wagnera. Hitler navštěvuje opery a je Wagnerovou tvorbou doslova posedlý. Monumentální hudba, germánské legendy, hrdinové a osudové příběhy v něm probouzejí silné emoce. Později bude Wagnerovu tvorbu označovat za jeden z největších vlivů svého života. A právě tady se začíná objevovat něco důležitého. Touha po velikosti. Hitler nechce být obyčejný. Nechce pracovat v kanceláři jako jeho otec. Nechce žít běžný život. Touží po uznání, obdivu a významu. Jenže mezi sny a realitou stojí obrovská propast. V roce 1906 poprvé navštěvuje Vídeň. A město ho okamžitě pohltí. Vídeň je tehdy jedním z kulturních center Evropy. Obrovské bulváry, monumentální stavby, divadla, kavárny a tisíce lidí z různých národů monarchie. Pro mladého Hitlera působí téměř magicky. Především budovy. Parlament, opera, muzea, monumentální architektura Ringstraße. Dlouhé hodiny chodí ulicemi a obdivuje stavby, které považuje za symbol velikosti německé kultury. A právě tehdy v něm definitivně dozrává rozhodnutí. Chce se stát umělcem. Jeho matka Klara ho v tom podporuje. Přestože rodina nemá mnoho peněz, věří si novým schopnostem. Adolf je navíc přesvědčený, že talent skutečně má. A možná právě tady vzniká jedna z nejdůležitějších vlastností jeho osobnosti. Neschopnost přijmout neúspěch. Když se vrací do Lince, tráví většinu času přípravou na přijímací zkoušky na Akademii výtvarných umění ve Vídni. Ve své hlavě už téměř vidí budoucnost. Vídeň, kariéra umělce, velké budovy, uznání. Jenže realita se brzy střetne s jeho představami mnohem tvrději než čekal. Na podzim roku 1907 odjíždí Adolf Hitler znovu do Vídně. Tentokrát ne jako turista, ale jako mladý muž, který věří, že právě začíná jeho velká životní cesta. Netuší, že během několika měsíců přijde o své sny i o člověka, kterého miloval nejvíc. A právě tehdy začne jeho skutečný pád. Na podzim roku 1907 přijíždí Adolf Hitler do Vídně s jediným cílem. Dostat se na Akademii výtvarných umění. Je mu 18 let. Ve své hlavě si už představuje budoucnost. Vidí sám sebe jako umělce, malíře, možná architekta. Věří, že právě tady konečně začne život, pro který byl předurčen. Vídeň na něj působí monumentálně. Široké bulváry, elektrické lampy, kavárny plné intelektuálů, bohaté výlohy obchodů a obrovské budovy podél Ringstraße. Město je živé, hlučné a moderní. A zároveň plné obrovských sociálních rozdílů. Jen pár ulic od luxusních kaváren žijí tisíce chudých lidí namačkaných v levných nájemních domech a ubytovnách. Adolf ale zatím stále věří, že do tohoto světa chudoby nikdy patřit nebude. Přijímací zkoušky na Akademii výtvarných umění začínají v říjnu roku 1907. Hitler předkládá své kresby a poprvé v životě přichází okamžik, který otřese jeho představou o sobě samém. Není přijat. Komise uznává, že jeho kresby architektury nejsou špatné, jenže malba postav a lidí je podle nich slabá. Doporučují mu spíše studium architektury, jenže Adolf nemá potřebné vzdělání a hlavně odmítá přijmout, že by mohl jednoduše selhat. Historici později upozorňují, že právě tento moment mohl výrazně ovlivnit jeho psychiku. Hitler byl člověk, který si o sobě vytvářel obraz výjimečnosti a Vídeň mu nejednou říká něco úplně jiného, že není tak talentovaný, jak si myslel. Jen několik týdnů po neúspěchu přichází ještě horší rána. Jeho matka Klára umírá.
21. prosince 1907 podlehne rakovině prsu. Adolf je zdrcen. Lékař Eduard Bloch, který se o Klaru staral, později vzpomíná, že mladého Hitlera neviděl nikdy tak zlomeného. A právě tady se Adolf Hitler ocitá úplně sám. Bez rodiny, bez školy, bez budoucnosti. V následujících měsících se jeho život začíná rozpadat. Přesto se roku 1908 pokouší dostat na akademii znovu. A znovu neuspěje. Tentokrát ještě hůř. Některé kresby jsou odmítnuty už v prvním kole. Jeho sen definitivně končí. Pro většinu lidí by to znamenalo hledat jinou cestu, jenže Adolf Hitler nedokáže normálně přijmout porážku. Místo toho se začíná stále více uzavírat do sebe a zároveň hledat viníky. Jeho finanční situace se rychle zhoršuje. Peníze po rodičích mizí. Hitler odmítá běžnou práci a stále věří, že je určen k něčemu většímu. Krátkou dobu žije v podnájmech a později končí v levných mužských ubytovnách. Nakonec se dostává až do azylového domu pro chudé v Meldenmannstraße. Právě tady prožije několik let svého života. Vídeň začátku 20. století je zvláštní místo. Na jedné straně bohatství a kultura, na druhé straně nacionalismus, antisemitismus, radikální politika, strach z budoucnosti. Hitler tím vším postupně nasává. Ve městě působí populistický starosta Karl Liger, známý svými antisemitickými projevy. Noviny i politici často obvinují Židy z problému společnosti. Důležité je ale říct jednu věc. Historici se dodnes neshodnou, jak silně byl Hitler antisemitou už tehdy. Někteří tvrdí, že právě Vídeň vytvořila jeho budoucí nenávist. Jiní upozorňují, že se Hitler později část svého života upravil v knize Mein Kampf, aby vypadal jako člověk, který měl svou ideologii od mládí. Jisté ale je, že ve Vídni se jeho pohled na svět začíná radikalizovat. Dny tráví zvláštním způsobem. Přes den maluje pohlednice a obrázky budov, které pak prodává turistům nebo obchodníkům. Večer čte knihy a noviny. Zajímá se o německé dějiny, nacionalismus, politiku, architekturu, rasové teorie. A postupně se v něm vytváří nebezpečná směs. Pocit vlastní výjimečnosti, frustrace, nenávist, potřeba najít viníka svých neúspěchů. Přesto je důležité pochopit jednu věc. Adolf Hitler zatím stále není politik. Je to osamělý mladý muž bez směru. Chudý, neúspěšný, uzavřený. A právě proto je Vídeň tak důležitá. Protože tady nevzniká diktátor. Tady vzniká člověk, který začíná věřit, že mu svět něco dluží. Roku 1913 opouští Vídeň. Neúspěšný mladík bez vzdělání a bez skutečné kariéry odjíždí do německého Mnichova. Možná utíká před chudobou, možná před rakouskou armádou a možná i před vlastním selháním. Netuší ale, že Evropa stojí jen pár měsíců před válkou, která změní všechno. A právě válka dá Adolfu Hitlerovi poprvé v životě něco, co dosud nikdy neměl. Smysl. Když Adolf Hitler v roce 1913 přijíždí do Mnichova, je mu 24 let. Nemá téměř žádné peníze, nemá vzdělání, nemá skutečnou kariéru. A přesto později tvrdí, že právě zde se poprvé cítil opravdu doma. Ne v Rakousku-Uhersku, ale v Německu. Mnichov před první světovou válkou působí úplně jinak než Vídeň. Je více německý, nacionalistický a konzervativní. Hitler tráví většinu času o samotě, maluje obrázky budov, čte knihy a dál se zajímá o politiku a dějiny. Je stále uzavřenější. Lidé, kteří ho tehdy znali, ho často popisovali jako zvláštního samotáře. Dokázal dlouhé hodiny mlčet a pak náhle začít vášnivě mluvit o politice, Německu nebo historii. Jakoby v sobě něco dusil. A pak přijde léto roku 1914. 28. června 1914 je v Sarajevu zastřelen rakouský následník trůnu František Ferdinand d'Este. Evropa začíná směřovat k válce. Během několika týdnů se celý kontinent ocitá v chaosu mobilizací, vlasteneckých projevů a obrovského nadšení. Mladí muži po celé Evropě věří, že válka skončí během několika měsíců. Nikdo ještě netuší, že svět vstupuje do jedné z nejkrvavějších katastrof v dějinách lidstva. 1. srpna 1914 vyhlašuje Německo válku Rusku. Adolf Hitler později tvrdí, že když zprávu slyšel, měl slzy v očích. Možná to byla pravda, protože právě válka mu poprvé v životě nabízí něco, co dlouho postrádal. Směr. Hitler se dobrovolně přihlašuje do německé armády. Přestože je formálně rakouským občanem, je přijat do bavorského pluku, známého také jako Listův pluk. A velmi rychle se ocitá na západní frontě. Jenže realita války je úplně jiná než romantické představy mladých dobrovolníků. Zákopy jsou plné bahna, krys, nemocí, mrtvých těl. Dělostřelecké granáty ničí celé vesnice. Kulomety kosí tisíce vojáků během několika minut. Muži týdny žijí v mokrých zákopech obklopeni smrtí. A právě v tomto prostředí Adolf Hitler překvapivě nachází pocit sounáležitosti.
Slouží jako spojka, to znamená, že přináší zprávy mezi jednotkami, často pod nepřátelskou palbou. Je to extrémně nebezpečná práce. Mnoho spojek umírá, Hitler ale přežívá a postupně získává pověst disciplinovaného a oddaného vojáka. Někteří spolubojovníci ho popisují jako uzavřeného, zvláštního a téměř bez smyslu pro humor. Jiní si ale všímají jeho absolutní oddanosti Německu. V říjnu roku 1914 se účastní první bitvy u Ypres v Belgii. Během několika týdnů umírá obrovská část jeho pluku. Hitler přežije a válka ho začíná měnit. Postupně získává vyznamenání za odvahu. V roce 1914 dostává železný kříž 2. třídy a roku 1918 dokonce železný kříž 1. třídy. To je poměrně neobvyklé ocenění pro vojáka jeho hodnosti. Na vyznamenání je velmi hrdý, později ho nosí téměř neustále. Jenže čím déle válka trvá, tím brutálnější se stává. Na frontě se objevují plamenomety, bojové plyny, masové bombardování. Vojáci kolem něj umírají po tisících. A přesto Hitler později tvrdí, že právě armáda byla nejšťastnějším obdobím jeho života. Proč? Protože měl jasný řád, jasný cíl, pocit významu, pocit, že někam patří. Bylo to něco, co nikdy předtím nezažil. V říjnu roku 1918 je Hitler poblíž města Ypres zasažen britským Iperitem. Dočasně oslepne a končí v nemocnici v Pázevalku. Právě tam se dozví zprávu, která ho zasáhne víc než samotná válka. Německo kapitulovalo. 11. listopadu 1918 končí první světová válka. Pro miliony lidí znamená konec války úlevu. Pro Hitlera je to katastrofa. Cítí vztek, ponížení, zradu. Stejně jako mnoho dalších Němců začíná věřit takzvané legendě o bodnutí dozad. Podle této konspirační teorie nebyla německá armáda poražena na bojišti, ale zrazena politiky, socialisty a židy doma. A právě tato myšlenka se stane jedním ze základů jeho budoucí ideologie. Když válka končí, Adolf Hitler je téměř 30letý muž bez rodiny, bez kariéry a bez skutečné budoucnosti. Ale zároveň už není tím ztraceným mladíkem z Vídně. Válka v něm vytvořila fanatický nacionalismus, posedlost Německem, nenávist k demokracii, potřebu hledat viníky. A hlavně mu ukázala jednu důležitou věc, že masy lidí lze ovládat emocemi. Evropa mezitím vstupuje do nové éry chaosu a právě v tomto chaosu začne Adolf Hitler poprvé objevovat svou skutečnou sílu. Sílu slov. Když 11. listopadu 1918 utichnou zbraně první světové války, Evropa vypadá úplně jinak než před 4 lety. Miliony mrtvých vojáků, rozpadlé říše, zničená města, hlad, chudoba. A Německo je na pokraji kolapsu. Pro mnoho Němců přichází konec války jako šok. Ještě několik měsíců před kapitulací propaganda tvrdila, že Německo stále bojuje statečně a že vítězství je možné. Jenže realita je mnohem horší. Námořnictvo se bouří. V ulicích vypukají protesty. Císař Vilém II. Abdikuje a utíká do Nizozemska. Německé císařství se hroutí. A na jeho místě vzniká nová demokracie. Výmarská republika. Jenže nová republika se rodí v chaosu. V ulicích německých měst pochodují ozbrojené skupiny bývalých vojáků. Komunisté se pokouší o revoluci podobné té v Rusku. Pravice mluví o zradě a pomstě. Lidé mají hlad, inflace ničí úspory. Tisíce veteránů se vracejí domů a zjišťují, že pro ně nikdo nemá práci ani budoucnost. A právě v této atmosféře se začíná formovat nové Německo. Německo plné strachu, vzteku a ponížení. Adolf Hitler se po návratu z nemocnice vrací do Mnichova. Stejně jako mnoho jiných bývalých vojáků neví, co si počít se životem. Armáda mu ale poskytuje jídlo, střechu nad hlavou a pocit řádu. Proto v ní zůstává. Mnichov je v té době jedním z nejneklidnějších měst Německa. Na jaře roku 1919 zde vzniká krátkodobý komunistický stát známý jako Bavorská republika Rad. Ve městě probíhají pouliční boje, střelba a popravy. Pravicové polovojenské jednotky Freikorps krvavě potlačují levicové povstání. Město je plné chaosu. A Hitler to všechno sleduje. Právě tehdy se začíná definitivně měnit jeho pohled na svět. Nenávidí marxismus, socialismus, demokracii a revoluci. Stále více věří, že Německo potřebuje silného vůdce, který obnoví pořádek. 28. června 1919 je podepsána Versajská smlouva a pro Německo představuje obrovské ponížení. Podmínky jsou tvrdé. Německo ztrácí území, musí omezit armádu, přichází o kolonie a hlavně musí přijmout odpovědnost za válku. Kromě toho jsou na něj uvaleny obrovské reparace. Mnoho Němců vnímá Versailles jako národní potupu a Adolf Hitler také. Právě v této době začíná věřit, že demokracie je slabá a neschopná.
V jeho očích politici zradili Německo, armáda byla bodnuta dozad, národ potřebuje obnovit sílu. Tyto myšlenky nejsou v poválečném Německu nějak výjimečné. Mnoho lidí cítí ponížení, strach a vztek. A právě takové prostředí je ideální pro vznik radikálních hnutí. Armáda mezitím začíná sledovat nové politické skupiny. Velitelé se bojí další revoluce a chtějí mít přehled o radikálních organizacích. A právě tehdy dostává Adolf Hitler nový úkol. Má navštěvovat malé politické schůzky a podávat o nich zprávy. Je to nenápadná práce. Nikdo tehdy netuší, že právě tento úkol změní dějiny. V září roku 1919 navštěvuje Hitler schůzku malé strany s dlouhým názvem Deutsche Arbeiterpartei, německá dělnická strana. Má jen několik desítek členů. Setkávají se v malých pivnicích a téměř nikdo je nebere vážně. Jenže během jedné debaty Hitler náhle vystoupí a začne vášnivě mluvit. Lidé v místnosti zpozorní. A právě tehdy si poprvé uvědomí něco důležitého, že umí ovládat dav. Zakladatel strany Anton Drexler je jeho projevem nadšený a nabídne mu vstup do strany. Hitler souhlasí. Ještě stále není slavným politikem. Pořád je to bývalý voják, bez vzdělání, bez skutečné kariéry. Ale poprvé v životě začíná cítit, že našel místo, kde může získat význam. A možná i moc. Německo mezi tím dál klesá do chaosu a Adolf Hitler pomalu objevuje svou nejnebezpečnější schopnost. Schopnost proměnit strach a hněv lidí ve fanatickou víru. Když Adolf Hitler vstupuje v roce 1919 do Deutsche Arbeiterpartei, nikdo v Německu ho ještě nezná. Strana má jen několik desítek členů. Scházejí se v zakouřených pivnicích v Mnichově. Nemají téměř žádné peníze, žádný velký vliv ani skutečný politický význam. Je to jen jedna z mnoha radikálních skupin, které po válce vznikají po celém Německu. A přesto právě tady začíná cesta člověka, který během několika let ovládne celý stát. Hitler zpočátku ve straně nepůsobí nijak výjimečně. Pomáhá s propagandou, roznáší pozvánky na schůzky a účastní se debat. Jenže velmi rychle si ostatní členové začínají všímat jedné věci. Když mluví, lidé ho poslouchají. Jeho styl řeči je zvláštní. Nezačíná křikem, naopak. Často mluví pomalu a klidně. Buduje napětí, sleduje reakce publika a pak postupně zesiluje hlas, emoce i tempo. Dokáže v lidech probudit vztek, nadšení, strach a pocit sounáležitosti. Právě v tom spočívá jeho skutečný talent. Ne v armádě, ne v ekonomice, ne v umění, ale v manipulaci emocí. Historici se dnes většinou shodují, že Hitler byl mimořádně schopný řečník. Nebylo to jen o obsahu jeho slov, bylo to o tónu hlasu, gestech, pauzách, práci s davem. Hitler velmi rychle pochopil něco zásadního, že lidé často nereagují na fakta, ale na emoce. Poválečné Německo je ideální prostředí pro podobného člověka. Lidé jsou zoufalí. Inflace tinčí úspory, nezaměstnanost roste, v ulicích probíhají střety mezi komunisty a pravicovými skupinami. Demokratická vláda působí slabě a chaoticky a Hitler nabízí jednoduchá řešení. Říká lidem, kdo za jejich problémy může, koho mají nenávidět a kdo je prý dokáže zachránit. Jeho projevy jsou plné nacionalismu, antisemitismu, útoku na demokracii, slibů o obnovení německé síly. A mnoho lidí mu začíná věřit. 24. února 1920 pořádá strana velké shromáždění v mnichovské pivnici Hofbräuhaus. Právě zde představuje nový program strany a zároveň dochází k důležité změně. Deutsche Arbeiterpartei se přejmenovává na Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei, nacionálně socialistickou německou dělnickou stranu, zkráceně NSDAP. Program NSDAP kombinuje extrémní nacionalismus, antisemitismus, odpor vůči Versajské smlouvě, populismus a sliby o silném Německu. Hitler postupně zjišťuje, že čím radikálněji mluví, tím větší reakci vyvolá. A dav mu energie vrací zpět. Brzy se stává hlavní tváří celé strany. Některé jeho projevy přitahují stovky lidí, později tisíce. Lidé stojí namačkaní v přeplněných sálech, zatímco Hitler hodiny mluví o zradě Německa, nepřátelích národa, potřeby silného vůdce. A čím více mluví, tím více začíná věřit vlastnímu obrazu. Právě v této době se také začíná rodit kult osobnosti. Hitler si uvědomuje síly symbolů. NSDAP začíná používat vlajky, uniformy, pochody, symbol svastiky, takzvaně Hakenkreuz. Politika se postupně mění v divadlo a Hitler se stává jeho hlavním hercem. Důležitou roli hraje i propaganda. Nacisté chápou něco, co mnoho jiných stran podceňuje. Že moderní politika není jen o programech, ale o emocích a obrazech.
Používají plakáty, slogany, jednoduché nepřátelé, silná hesla. A především neustále opakují stejné myšlenky. Hitler později tvrdí, velká lež má větší sílu než malá lež. A právě opakování se stává jednou z nejsilnějších zbraní nacistické propagandy. V roce 1921 už Hitler fakticky ovládá celou NSDAP. Když se část vedení pokusí omezit jeho moc, reaguje tvrdě. Vyhrožuje odchodem ze strany. A protože bez něj strana rychle ztrácí podporu, ostatní ustoupí. 29. července 1921 se Hitler stává oficiálním vůdcem NSDAP, Führerem. A právě tehdy začíná být jasné, že nejde jen o obyčejného radikálního politika. Hitler už nechce pouze mluvit. Chce moc. Chce skutečnou moc. A Německo se mezitím propadá stále hlouběji do chaosu. Chaosu, který mu brzy otevře dveře k prvnímu pokusu převzít celý stát. Na začátku 20. let se Německo stále propadá do chaosu. V ulicích dochází téměř každý den ke střetu mezi komunisty, nacionalisty a polovojenskými skupinami. Demokracie působí slabě. Vlády se rychle střídají a lidé ztrácejí důvěru ve stát. A Adolf Hitler začíná věřit, že právě tahle chvíle je jeho příležitostí. Po převzetí vedení NSDAP v roce 1921 mění Hitler stranu stále agresivněji. Nestačí mu už jen projevy, chce sílu. A proto vznikají Sturmabteilung, SA, úderné oddíly nacistické strany. Muži v hnědých uniformách, kteří mají chránit nacistické schůze, zastrašovat odpůrce, rozbíjet setkání politických soupeřů, vyvolávat chaos v ulicích. Brzy se z nich stává násilná polovojenská organizace. Mnichovské ulice se mění v bojiště. Hitler mezitím sleduje události v Itálii. V říjnu roku 1922 provádí Benito Mussolini tzv. Pochod na Řím. Tisíce fašistů pochodují na hlavní město a Mussolini se nakonec dostává k moci. Hitler je fascinován. Začíná věřit, že podobný scénář může zopakovat i v Německu. Rok 1923 přináší Německu další katastrofu. Francouzská a belgická vojska obsazují Porúří kvůli nesplácení reparací. Německá vláda reaguje pasivním odporem a tiskne obrovské množství peněz. Výsledkem je hyperinflace. Ceny rostou téměř každou hodinou. Lidé nosí peníze v pytlích a kufrech. Úspory milionů Němců se během několika týdnů mění v bezcenný papír. Existují fotografie dětí, které si hrají z balíky bankovek jako s kostkami. Společnost se hroutí a Hitler cítí, že přišel správný okamžik. Na podzim roku 1923 začíná plánovat převrat. Jeho cílem je převzít moc v Bavorsku a následně pochodovat na Berlín, stejně jako Mussolini na Řím. Jenže Hitler stále ještě není skutečným státníkem. Je impulzivní, netrpělivý a věří, že síla davu dokáže všechno. Večer 8. listopadu 1923 vstupuje Hitler spolu s ozbrojenými členy SA do pivnice Birgerbräukeller v Mnichově. Uvnitř právě probíhá politické shromáždění bavorských představitelů. Hitler vtrhne do sálu s pistolí v ruce. Vystřelí do stropu a křičí. Národní revoluce začala. V místnosti propuká chaos. Hitler se snaží donutit bavorské politiky a armádní velitele, aby se k převratu připojili. Na chvíli se zdá, že uspěl, jenže situace se rychle rozpadá. Mnoho lidí začne pochybovat. Policie i armáda zůstávají většinou věrné vládě. A Hitler ztrácí kontrolu. Ráno 9. listopadu 1923 pochodují Hitler a jeho stoupenci ulicemi Mnichova. Přibližně 2000 nacistů míří do centra města. Jenže u Ferdhenále je zastavuje policie. Následují výstřely. Během několika sekund je po všem. 16 nacistů a 4 policisté umírají. Puč selhal. Adolf Hitler utíká z místa střelby a několik dní se skrývá. 11. listopadu 1923 je zatčen. Zdá se, že jeho politická kariéra skončila, jenže stane se pravý opak. Soud s Hitlerem začíná v únoru roku 1924 a právě zde poprvé využívá celoněmeckou pozornost. Místo, aby působil jako poražený extremistický politik, promění soud v obrovské propagandistické divadlo. Mluví o vlastenectví, zradě Německa, potřebě silného národa. Noviny po celé zemi tisknou jeho projevy a miliony lidí poprvé slyší jeho jméno. Soudci jsou vůči Hitlerovi překvapivě mírní. Přestože se pokusil o státní převrat, dostává pouze 5 let vězení a nakonec si odsedí méně než 1 rok. Jenže nejdůležitější není délka trestu. Nejdůležitější je něco jiného. Hitler během procesu pochopí zásadní věc, že moc nezíská ozbrojenou revolucí, ale legální cestou. Pomocí propagandy, emocí a voleb. A právě toto poznání změní budoucnost Německa i celého světa.
Když se za Adolfem Hitlerem v dubnu roku 1924 zavřou brány věznice Landsberg am Lech, většina Němců si myslí, že jeho příběh končí. Neúspěšný pučista, radikální řečník z Mnichova, muž, který přecenil vlastní sílu. Jenže právě zde, za zdmi poměrně pohodlné věznice, vznikne text, který se později stane jednou z nejnebezpečnějších knih moderních dějin. Mein Kampf. Hitlerovo vězení nevypadá tak, jak si většina lidí představuje. Nejde o temnou celu ani tvrdý režim. Ve skutečnosti má poměrně pohodlné podmínky. Vlastní pokoj, návštěvy, přístup ke knihám, možnost psát. Někteří dozorci s ním dokonce sympatizují a Hitler toho využívá. Právě tady začíná přemýšlet o své budoucnosti. Ne jako o budoucnosti pouličního revolucionáře, ale jako o budoucnosti člověka, který chce jednou ovládnout celý stát. Velkou část času tráví diktováním textu svému blízkému spolupracovníkovi Rudolfu Hessovi. A postupně vzniká kniha, která je směsí autobiografie, politického manifestu, propagandy, rasové ideologie. Jenže důležité je pochopit jednu věc. Mein Kampf není chaotický výkřik šílence. Je to pokus vytvořit vlastní pohled na svět. Nebezpečný, ale promyšlený. V knize Hitler popisuje svůj život. Dětství, Vídeň, válku, vstup do politiky. Jenže historici dnes upozorňují, že mnoho věcí si upravuje. Často se stylizuje do role člověka, který byl už od mládí předurčen k velkým činům. Realita byla mnohem chaotičtější. Nejdůležitější část knihy ale tvoří ideologie a právě tady se objevuje myšlenka, která později přivede Evropu ke katastrofě. Hitler tvrdí, že svět je neustálý boj mezi rasami. Věří v nadřazenost tzv. Árijské rasy. Podle něj mají Němci právo ovládnout jiné národy a získat nový životní prostor, především na východě Evropy. Současně označuje Židy za hlavního nepřátele Německa. Obvinuje je z kapitalismu, z komunismu, z porážky v první světové válce, z údajného rozkladu společnosti. Právě antisemitismus se stává jedním z hlavních pilířů jeho ideologie. A je důležité říct něco zásadního. Hitler tyto názory neskrývá. Naopak, píše o nich otevřeně, svět je ale tehdy stále podceňuje. Mnoho lidí považuje Hitlera jen za hlučného extremistu, který brzy zmizí z politiky. Jen málo kdo ho bere doslovně. A to je právě jedna z nejděsivějších věcí celého příběhu. Jeho plány byly známé dávno předtím, než získal moc. Mein Kampf zároveň ukazuje další důležitou část Hitlerovy osobnosti. Jeho posedlost propagandou. Hitler chápe, že moderní politika není jen o faktech, ale o emocích. V knize opakovaně píše, že propaganda musí být jednoduchá, neustále opakovaná, zaměřená na emoce davu. A právě tuto strategii později nacisté dovedou téměř k dokonalosti. Během pobytu ve vězení Hitler také přemýšlí o své největší chybě. Pivní puč selhal, protože se pokusil převzít moc silou a právě zde dochází k zásadní změně jeho strategie. Hitler si uvědomuje, že Německo musí ovládnout legálně. Ne pomocí malé revoluce, ale propagandou, volbami, využitím demokracie proti ní samotné. A právě tato myšlenka je nesmírně důležitá, protože Hitler později nezničí demokracii zvenčí. Zničí ji zevnitř. 20. prosince 1924 je Adolf Hitler z vězení propuštěn. Ve skutečnosti si odseděl jen něco přes 8 měsíců. Vrací se do Mnichova jako známý politik. Jenže NSDAP je mezitím oslabená a rozdělená. Strana je zakázána, mnoho členů ztratilo víru a Hitlerův pokus o převrat skončil katastrofou. Na první pohled se zdá, že jeho kariéra je u konce, jenže Adolf Hitler se během pobytu ve vězení změnil. Už nechce být jen radikálním řečníkem z pivnic. Teď chce vybudovat masové hnutí, kult osobnosti a nakonec celý nový stát. A právě v následujících letech začne krok za krokem budovat stroj, který později ovládne celé Německo. Když Adolf Hitler na konci roku 1924 opouští vězení v Landsbergu, situace nevypadá pro nacisty příliš dobře. Pivní puč selhal. NSDAP je oslabená, rozdělená a v některých částech Německa dokonce zakázaná. Mnoho lidí už Hitlera odepsalo jako radikála, který promarnil svou šanci. Jenže právě v této chvíli začíná jedna z nejdůležitějších etap jeho života. Protože Hitler se po vězení vrací jiný. Mnohem trpělivější, mnohem opatrnější a mnohem nebezpečnější. 16. února 1925 vystupuje Hitler poprvé po propuštění na veřejnosti v mnichovské pivnici Biergerbräu-Keller. Stál je přeplněný. Lidé chtějí vidět muže, který se pokusil převzít moc. A Hitler nesklame. Jeho projevy jsou teď ještě silnější než dřív. Už nejde jen o hněv. Hitler začíná působit téměř jako mesiášská postava. Mluví o zradě Německa, národní obnově, síle, budoucnosti. A hlavně o tom, že právě on dokáže Německo zachránit.
Jen několik dní poté znovu oficiálně obnovuje NSDAP a začíná budovat něco, co už není jen obyčejnou politickou stranou. Začíná budovat hnutí. Hitler velmi dobře chápe jednu věc, že pokud chce jednou ovládnout Německo, nestačí mít jen dobré projevy. Musí vytvořit symboly, emoce, pocit sounáležitosti, víru. A právě tady začíná vznikat nacistický kult. Postupně se objevují jednotné uniformy, pochody, vlajky se svastikou, obrovské shromáždění, nacistické pozdravy. Politika se mění v divadlo. Každý detail je promyšlený. Hudba, světla, vlajky, atmosféra. Hitler chce, aby lidé necítili jen podporu strany. Chce, aby cítili víru. Právě v této době se kolem něj začínají objevovat lidé, kteří později sehrají obrovskou roli. Jedním z nejdůležitějších je Josef Goebbels. Mladý, inteligentní a fanaticky oddaný nacista, který dokonale chápe sílu propagandy. Goebbels si velmi rychle uvědomí, že Hitler není jen politik, je značka. A tuto značku začne budovat téměř geniálním způsobem. Goebbels využívá plakáty, noviny, fotografie, slogany, masová shromáždění. Nacistická propaganda je jednoduchá, agresivní a emocionální. Opakuje stále stejné myšlenky. Německo bylo zrazeno, demokracie je slabá, Židé a marxisté jsou nepřátelé, Hitler je řešení. A právě jednoduchost se stává její největší silou. Ve druhé polovině 20. let ale nacisté stále nejsou dominantní silou. Německo se totiž začíná stabilizovat. Ekonomika se krátce zlepšuje. Lidé mají práce, ulice jsou klidnější, mnoho Němců začíná znovu věřit demokracii. A NSDAP zůstává spíše okrajovou stranou. Ve volbách roku 1928 získávají nacisté asi jen 2,6% hlasů. Pro mnoho politiků jsou stále jen hlučnou extremistickou skupinou. Jenže Hitler nespěchá. Právě v této době buduje základy budoucí moci. Nacistická strana se mění v dokonale organizovaný stroj. Vznikají místní organizace po celém Německu, mládežnické skupiny, ženské organizace, stranické noviny. Propaganda se zaměřuje na různé vrstvy obyvatel. Hitler chce zasáhnout úplně všechny. Dělníky, veterány, studenty, farmáře, nezaměstnané. A zároveň stále více buduje vlastní obraz. Fotografie jsou pečlivě aranžované. Veřejná vystoupení mají přesný scénář. Hitler trénuje gesta, postoje, mimiku, práci s hlasem. Dokonce existují fotografie, na kterých nacvičuje řečnické pohyby před kamerou. Nic není náhoda. Veřejně začíná působit téměř jako spasitel. Muž, který rozumí obyčejným lidem, trpěl stejně jako oni a teď přichází obnovit německou velikost. A miliony lidí tomu postupně začínají věřit. Jenže Hitler stále čeká na jednu věc, na krizi. Protože chápe, že lidé nejvíc touží po silném vůdci tehdy, když mají strach. A právě tento strach brzy přijde. V říjnu roku 1929 se na americké burze zhroutí akciový trh. Událost, která začne měnit celý svět a zároveň otevře Adolfu Hitlerovi dveře k moci. – 24. října 1929 propuká na newyorské burze panika. Den, který později vstoupí do dějin jako Černý čtvrtek. Během několika dnů se hroutí akciový trh a začíná největší hospodářská krize moderní doby. Zpočátku se může zdát, že jde o problém Ameriky, jenže svět je už tehdy ekonomicky propojený a Německo je mimořádně zranitelné. Po první světové válce závisela německá ekonomika z velké části na amerických půjčkách. Když americké banky začnou stahovat peníze zpět, německé podniky se hroutí téměř jako domino. Továrny zavírají, firmy bankrotují, nezaměstnanost prudce roste. Během několika let přichází o práci miliony Němců. Lidé stojí dlouhé fronty na jídlo, rodiny ztrácejí byty, veteráni války žebrají na ulici. Mnoho lidí má pocit, že demokracie selhala a právě tehdy začíná Adolf Hitler růst nejrychleji. Hitler velmi dobře chápe psychologii strachu. Ví, že lidé v krizi nehledají složitá vysvětlení. Hledají viníka, jednoduchá řešení, silného vůdce. A přesně to jim nabízí. Nacistická propaganda je všude. Na ulicích visí plakáty se svastikou, ve městech probíhají pochody SA. Hitler cestuje po Německu a pronáší desítky projevů týdně. Lidé ho začínají vnímat jinak než dřív. Už není jen radikálem z Mnichova, teď působí jako muž, který skutečně může převzít moc. Josef Goebbels mezitím buduje jednu z nejmodernějších propagandistických mašin své doby. Nacisté používají letadla, film, rádio, obrovské plakáty, masová shromáždění. A hlavně opakují stále stejné emoce. Strach, ponížení, naději, hněv. Hitlerovy projevy působí na lidi téměř hypnoticky.
Často začíná pomalu. Mluví o utrpení obyčejných Němců, o nezaměstnanosti, o chaosu, o nespravedlnosti Versajské smlouvy. A pak postupně zesiluje hlas. Začne ukazovat nepřátele, marxisty, demokraty, židy, zrádce národa. Dav reaguje stále silněji. Lidé křičí, tleskají, někteří pláčou. A Hitler začíná cítit, že konečně získává to, po čem toužil celý život. Moc nad emocemi milionů lidí. Ve volbách v září roku 1930 přichází obrovský šok. NSDAP získává 18,3% hlasu a stává se druhou nejsilnější stranou v Německu. Pro mnoho politiků je to nepochopitelné. Ještě před 2 lety byli nacisté okrajovou skupinou. Teď mají přes 100 poslanců v Reichstagu, německém parlamentu. A násilí v ulicích dál roste. SA Sturmabteilung se mezitím rozrostla na 100 000 členů. Bitky mezi nacisty a komunisty jsou téměř každodenní. Německo začíná připomínat stát na pokraji občanské války. A právě v takovém chaosu působí Hitler pro mnoho lidí jako symbol pořádku. V roce 1932 kandiduje Adolf Hitler proti stárnoucímu prezidentovi Paulu von Hindenburgovi. Prezidentské volby jsou obrovskou propagandistickou show. Hitler létá letadlem po celém Německu v kampani nazvané Hitler über Deutschland, Hitler nad Německem. Během jediného dne navštěvuje několik měst a mluví před tisíci lidí. Působí moderně, dynamicky, téměř jako celebrita. Volby sice prohrává, Hindenburg zůstává prezidentem, jenže výsledek ukazuje něco důležitého. Miliony Němců už jsou připraveni svěřit Hitlerovi moc. V červenci roku 1932 se NSDAP stává nejsilnější stranou v Německu. Získává přes 37% hlasů. Hitler teď požaduje jediné. Úřad kancléře. Jenže prezident Hindenburg ho odmítá. Starý maršál Hitlerem pohrdá. Považuje ho za hlučného extremistu. Dokonce ho označuje za toho českého desátníka, narážkou na Hitlerův rakouský původ. Německo se mezitím dál propadá do politického chaosu. Vlády se rozpadají jedna za druhou. Demokracie přestává fungovat a právě tehdy začínají konzervativní politici dělat osudovou chybu. Začnou věřit, že Hitlera dokážou využít a kontrolovat. Netuší, že dávají moc člověku, který už dávno plánuje konec celé demokracie. Na začátku roku 1933 je Německo vyčerpané. Už několik let se země zmítá v hospodářské krizi, politickém chaosu a násilí v ulicích. Vlády se rozpadají jedna za druhou, parlament prakticky přestává fungovat a miliony lidí ztrácejí víru v demokracii. Právě v takových chvílích bývají demokracie nejslabší. Adolf Hitler mezitím stojí nejblíže moci za celý svůj život. NSDAP je nejsilnější stranou v Německu. Nacisté mají miliony voličů, 100 000 členů SA a obrovskou propagandistickou mašinu. Jenže Hitler stále není kancléřem. Prezident Paul von Hindenburg mu stále nedůvěřuje. Starý polní maršál z první světové války považuje Hitlera za vulgárního populistu. Člověka, který se nehodí k vedení státu. Jenže kolem prezidenta začíná růst skupina politiků a průmyslníků, kteří si myslí něco jiného. Že Hitler může být užitečný a hlavně, že ho dokážou ovládat. Jedním z nejdůležitějších mužů celé této hry je Franz von Papen. Konzervativní politik, aristokrat a bývalý kancléř. Papen nenávidí levici, bojí se komunistů a zároveň touží vrátit konzervativním elitám skutečný vliv. A právě on začne prezidenta Hindenburga přesvědčovat, že Hitler může být řešením. Papen argumentuje jednoduše. Hitler prý uklidní ulici, získá podporu mas a zároveň bude pod kontrolou tradičních elit. Podle Papena stačí dát nacistům několik ministerstev a skutečnou moc si ponechají konzervativci. Je to jedna z největších politických chyb moderních dějin. Zákulisní jednání trvají týdny. Německá politika mezitím připomíná rozpadající se stavbu. Kancléři přicházejí a odcházejí, parlament se hroutí, prezident stále častěji vládne pomocí nouzových dekretů. Demokracie existuje už téměř jen formálně. A Hitler trpělivě čeká. Nakonec přichází rozhodující den. 30. ledna 1933 prezident Hindenburg přijímá Hitlera v prezidentském paláci v Berlíně. Krátce před polednem skládá Adolf Hitler přísahu jako nový říšský kancléř. Je mu 44 let. V mnoha částech Německa lidé slaví. Večer pochodují ulicemi Berlína tisíce příslušníků SA s pochodněmi v rukou. Dav skanduje Hitlerovo jméno. Světla pochodní osvětlují noc a Adolf Hitler stojí u okna kancléřství a sleduje dav pod sebou.
Po letech neúspěchů, chudoby a odmítání konečně získal moc, po které toužil celý život. Jenže důležité je pochopit jednu věc. V lednu 1933 ještě Hitler není diktátor. Mnoho Němců tehdy věří, že bude omezen ústavou. Prezident ho uhlídá, parlament stále existuje, demokracie přežije. Dokonce i část zahraničních novin píše, že Hitler bude muset vládnout umírněně. Jen málo kdo chápe, co se právě stalo. Hitler totiž nikdy neskrýval své cíle. Už roky otevřeně mluvil o zničení demokracie, odstranění opozice, vytvoření silného autoritářského státu. Jenže mnoho politiků jeho slova nebralo vážně. Mysleli si, že je mohou využít. A právě to bude jejich osudová chyba. Hitler po jmenování kancléřem neplánuje kompromis. Nechce být součástí systému, chce systém ovládnout a velmi rychle začíná jednat. Jen několik týdnů po jeho nástupu čeká Německo událost, která dramaticky změní dějiny. Událost, kterou nacisté využijí k likvidaci svobody, opozice i celé demokracie. 27. února 1933 začne v Berlíně hořet budova Reichstagu, říšského sněmu, a Adolf Hitler dostane přesně to, co potřeboval. Strach. Večer 27. února 1933 zachvátí budovu Reichstagu v Berlíně plameny. Hoří německý parlament, symbol demokracie. Požár je vidět široko daleko. Hasiči bojují s ohněm, kolem budovy se shromažďují davy lidí a nacističtí představitelé přijíždějí téměř okamžitě. Adolf Hitler doráží na místo rozzuřený a zároveň až podezřele připravený. Nacisté okamžitě označují požár za začátek komunistické revoluce. Dodnes historici vedou spory o tom, kdo požár skutečně založil. Na místě je zadržen nizozemský komunista Marinus van der Liebe. Jenže mnozí historici se domnívají, že nacisté minimálně využili situaci mnohem organizovaněji, než by odpovídalo náhodné události. Ať už byla pravda jakákoliv, pro Hitlera představuje požár obrovskou příležitost. Už následující den 28. února 1933 vydává prezident Hindenburg na Hitlerův tlak dekret na ochranu národa a státu. Zní to nevinně. Ve skutečnosti ale prakticky ruší základní občanské svobody. Svobodu tisku, svobodu projevu, právo na soukromí, ochranu před zatčením bez soudu. Policie může zatýkat téměř kohokoliv a nacisté okamžitě začínají. Tisíce politických odpůrců mizí během několika dnů ve vězení. Komunisté, socialisté, novináři, odpůrci režimu. SA a policie provádějí razie po celém Německu. Strach začíná ovládat ulici. V březnu roku 1933 probíhají poslední relativně svobodné volby v Německu. Nacisté sice nezískávají absolutní většinu, ale díky zastrašování, propagandě a podpoře nacionalistů posilují natolik, že Hitler získává klíčovou výhodu. 23. března 1933 přichází rozhodující moment. Říšský sněm schvaluje tzv. Zmocňovací zákon. Zákon umožňuje Hitlerově vládě vydávat zákony bez souhlasu parlamentu. Prakticky tím končí německá demokracie. A děsivé je, že to celé probíhá legální cestou. Během několika měsíců začínají nacisté ovládat celý stát. Všechny ostatní politické strany jsou postupně zakázány. Odbory rozpuštěny, nezávislé noviny umlčeny, Německo se mění v diktaturu. Současně vzniká nový nástroj strachu. Geheime Staatspolizei, Gestapo, tajná státní policie. Jejím úkolem není jen zatýkat odpůrce. Jejím cílem je vytvořit atmosféru, ve které se lidé začnou bát mluvit. A funguje to. Už v roce 1933 vznikají první koncentrační tábory. Jedním z prvních je Dachau, otevřený 22. března 1933 nedaleko Mnichova. Zpočátku sem nejsou posílány miliony lidí jako během války. Prvními vězni jsou hlavně političtí odpůrci, komunisté, socialisté, lidé kritizující režim. Jenže systém teroru už začal. Josef Goebbels mezitím přebírá kontrolu nad propagandou. Rádio, film, noviny i kultura začínají sloužit nacistické ideologii. Hitler je zobrazován téměř jako spasitel Německa. V ulicích visí jeho portréty, děti se učí zdravit nacistickým pozdravem a miliony lidí postupně přestávají rozlišovat mezi státem a Hitlerem samotným. Jenže uvnitř nacistického hnutí začíná růst napětí. SA pod vedením Ernsta Röhma má už miliony členů a požaduje větší moc. Mnozí velitelé SA chtějí pokračovat v revoluci a nahradit tradiční armádu. To děsí armádu, průmyslníky a konzervativní elity. A Hitler stojí před rozhodnutím.
Buď podpoří staré spojence z SA, nebo armádu, kterou potřebuje k budoucí válce. Rozhodne se bez milosti. V noci z 30. června na 1. července 1934 začíná čistka známá jako Noc dlouhých nožů. Jednotky SS zatýkají a popravují vedení SA i další Hitlerovi odpůrce. Ernst Röhm je zatčen a později zastřelen. Během několika dnů umírají desítky až stovky lidí a Hitler tím vysílá jasný signál. Nikdo není v bezpečí. O několik týdnů později přichází poslední krok. 2. srpna 1934 umírá prezident Paul von Hindenburg. A Adolf Hitler okamžitě spojuje funkci prezidenta i kancléře do jedné role. Vůdce a říšský kancléř. Německá armáda nyní neskládá přísahu státu, ale přímo Adolfu Hitlerovi osobně. Během pouhých 18 měsíců zmizela německá demokracie. Bez velké občanské války, bez zahraniční invaze, bez převratu v klasickém smyslu. Demokracie byla zničena strachem, propagandou, krizí a lidmi, kteří věřili, že extremistů dokážou kontrolovat. A Adolf Hitler, neúspěšný malíř z Vídně, se stal diktátorem jednoho z nejsilnějších států Evropy. Svět zatím ještě netuší, jak strašlivé důsledky to bude mít, ale cesta ke katastrofě už začala. ...2. srpna 1934 stojí Adolf Hitler na vrcholu moci. Neúspěšný malíř z Vídně, muž bez vzdělání, osamělý veterán z první světové války se stal vůdcem Německa. A miliony lidí mu tleskají. Ulice Berlína zaplňují pochodně. Nad městami vlají vlajky se svastikou. Davy skandují jeho jméno a Německo věří, že právě začíná nová éra. Nikdo tehdy ještě nevidí trosky evropských měst, koncentrační tábory, miliony mrtvých, ani válku, která pohltí celý svět. To všechno teprve přijde. A možná právě proto je Hitlerův příběh tak děsivý. Protože nezačal jako monstrum. Začal jako člověk. Člověk plný frustrace, ponížení, vzteku a touhy po významu. A v době chaosu dokázal přesvědčit celý národ, že právě on je jeho poslední naděje. Hitler neovládl Německo během jediné noci. Nezískal moc jen silou. Získal ji strachem, propagandou, emocemi a společností, která přestala věřit sama sobě. Krok za krokem, projev za projevem, volby za volbami. A právě to z něj dělá jedno z největších varování moderních dějin. Protože demokracie často neumírá ve chvíli, kdy přijedou tanky. Umírá mnohem dřív. Ve chvíli, kdy lidé začnou věřit, že svoboda je slabost a že jediný člověk může vyřešit všechny problémy. Když se dnes díváme na archivní záběry davů zdravících Hitlera, máme pocit, že je nemožné něco takového pochopit. Jenže lidé tehdy neznali budoucnost. Neviděli Osvětim. Neviděli Stalingrad. Neviděli Berlín v troskách. Viděli pouze muže, který jim slíbil návrat hrdosti a věřili mu. Příběh Adolfa Hitlera proto není jen příběhem jednoho diktátora. Je to příběh společnosti, která pod tlakem strachu a krize postupně otevřela dveře vlastnímu zničení. A možná právě proto je důležité si tento příběh připomínat. Protože historie nezačíná válkou. Historie začíná ve chvíli, kdy lidé přestanou být opatrní vůči těm, kteří slibují jednoduchá řešení na složité problémy. A zatímco v srpnu roku 1934 znějí Německém oslavy nového Führera, Evropa pomalu kráčí vstříc nejtemnějším letům své historie.